Dobré odpoledne, dobrý podvečer. Já bych chtěl tady v prvé řadě vyzdvihnout to místo, který je vyzdvižený do okolí. Je to Stříbrňák, je to na Červeném vrchu. Je to tak krásné místo, že když jsme tady byli na výletě s dětma, tak jsme tady strávili 5 hodin. Líbí se mi na tom, že je dobrovolné vstupné na tu věžičku, takže já tam vždycky jako dobrovolné vstupné dávám korunu a 199 korun přidávám jako radost z toho, jak to tady mají vymyšlený, jak to tady příjemný, takže takovýhle to je, já miluju úplně tu dobrovolnost, takovou tu, ta mě baví, to potom se neurvu tolik nikdy, jako když je to zadarmo. Já bych vám chtěl jenom, dneska budu mluvit velmi krátce, takže se omlouvám za zkratky. Jenom připomínám, že tomu kdo chce něco číst, kdo se nebojí číst, tak že já jsem kdysi lezl do vany s různýma knihama, ale to, co se mnou udělali ty knihy od Pierra, se trošku změnilo můj život. Já vám řeknu, jenom dneska jsem udělal krátký pokus. Já jsem vlezl do vany a nečetl jsem tu knihu. Měl jsem ji tam položenou, tak jak ji tam mám standardně, ta už je v koupelně trvalé. Má napsáno koupelna pěkně z boku, aby se to neodnášelo. A když jsem seděl v té vaně, tak jsem si tak přemítal a zjistil jsem, že myšlenky jsou pořád ty samé. Pořád do kolečka, jak na kolotoči. Nic rozumného pod sluncem prostě v té palici nemám. Potom jsem udělal druhý pokus, vzal jsem si mobil a hrál jsem takovou hru, která je úplně k ničemu, ale slouží právě k tomu, když chcete vypnout hlavu. Takovej ten, jak když říká, ale já si tady jenom tak prstičkem dělám. Ty myšlenky byly vlastně trošku stlumený, protože trochu pozornosti šlo k té hře, ale zas to stálo za prd, zas tam nic nebylo. No, takže mě zbylo nic jiného, než si vzít knížku a začít číst. První knížka, kterou bych chtěl říct, která se dá lehce číst, je Cesta. A nebudu tady vůbec o ní mluvit, je tak jednoduchá, že ji čtou i děti. 12-letý, jestli se dá o nich říct ještě, že jsou to děti. Je to vlastně novela, je to tak krásně rychle čtivý, že nenaděláte vůbec nic a jste na konci a kniha je hotová. Výhoda těch knih je, že se dají číst znovu. Extrémně těžká kniha na čtení je Den svatého Ignora. Takže kdo má rád výzvy, pustí se do něj, ona vám to nedá zadarmo, budete se s ní rvát, budete se tam setkávat, omlouvám se kameře, že tady do toho lezu jak buran, ale nedá se jinak dneska. Úplně něco jiného je, z jiného soudku je Psychologie souhlasu, kdy se konečně dozvíte, co se vám to vlastně děje v životě a proč, protože aspoň zjistíte, jakým způsobem si s někým třeba doma můžete zkusit rozumět nebo nerozumět, nebo jak chcete. Je to tak, že když potom budete chtít ale číst nějaký příběhy, vidíte, jak jsem stručnej, protože je zima, že jo? Pokud budete chtít opravdu číst jako mega příběh, který se týká přímo dnešní doby hodně silně, tak je to Z mrtvých vstání. Z mrtvých vstání je slovo, který naše Lucinka 6letá tak dlouho to četla a nešlo jí to do hlavy, že říká, já tomu budu říkat Z mrtvých vstání. Takže tam už si myslím, že tam už je to v pořádku. Tyhle ty děti už se s tím přesně tak. To je ono. Z mrtvých vstání nebo Z mrtvých vstání. Já jsem se dneska do toho začetl a říkal jsem si, že cokoliv z toho tady číst by bylo úžasný a nemělo by to smysl, protože je zima a fouká. Takže já bych vám jenom chtěl říct, že knihy, které Pierre píše, jsou pro mě tím, co mi teprve ve vaně začne dávat smysl té koupele, protože mě už nebaví být v té vaně a koukat do zdi nebo přemýšlet nad tím kolotočem těch nesmyslných myšlenek. Jestli vám je, jenom jsem se chtěl zeptat, kdyby někomu byla zima, tak já pomaličku si budu odkládat, protože mě je teplo. A ne, ono to totiž potom funguje tak, že ve chvíli, kdy začnete opravdu dýchat správně, já jsem to učil děti už lezou normálně do ledové vody venku, tak čím víc dýcháte, tak tím víc vám je teplo. Takže tady je mikina k dispozici pro někoho. Já jsem si schválně toho vzal trošku víc, ale přetěl jsem to, není tady zas taková zima.
A jde o ten dech, prosím vás. A jde taky o tu psychologii toho. Jo? V té psychologii souhlasu se dočtete všechno možné a zjistíte, že všechno je relativní, takže čím méně já budu oblečený, tím víc vy si budete připadat v oblečení a tím víc vám vlastně bude relativně teplo. Že? Takže takhle já to udělám asi. Fakt jsem se zahřál krásně. Tak, to už by mohlo stačit. Jo, dobře. Já jsem si říkal právě, že bychom se mohli setkat na té rovině takový tady, že by tady ještě mohl být nějaká vana, jo, že bychom se tam vždycky namočili do toho. A ne, zkuste si to opravdu, jakmile začnete opravdu dýchat, energie je tady dost, vzduchu je tady dost, jo, a krom toho, že mi to drží mikrofon, tak tu košili už na nic nepotřebuju. Vlastně mi začíná být vedro. Já bych vám přál, abyste aspoň jednu ruku si musím sundat už. Vidíte? A ani není husí kůže. Ne, vůbec. Už vám je teplej? Už je vám teplej, nebo mám ještě? Já ještě postupně budu. Kdo chce moji košili? Mikrofon už je pryč, tak výborně. Tak to je tak asi na ten úvod, protože nic dalšího vás stejně tady zajímat nebude. Jenom to, kde sehnat trošku tepla a nějakou rozumnou pěrovou myšlenku. Takže teď přemýšlíme si to tričko teda. Ne. Bo kalhoty. Jako, Pěr totiž teď zkouší přesně tu rovinu, protože on ví, že já se nezastavím, když o to jde, že jo? Že to není nutný. Tak jenom, kdyby náhodou bylo někomu zima, tak ještě v autě mám deku, jo? Takže kdyby pro nějaký dítě nebo něco takového. Tak jo, tak já vám moc děkuju za pozornost a předávám slovo Pierovi, já se budu vyslíkat tak jako průběžně. Jsem zvědavý. Jo, počkej, ty máš svůj. Já mám svůj. Ty máš svůj. Tak, dobré odpoledne. Tak. Dáš mi ještě tu nahrávací? Dám ti ještě tu nahrávací. My jsme plánovali tady tu akci zhruba myslím, že a nějak jsme si naivně mysleli, že 12. května už by mohlo být teplo. A to jsme nevěděli, že to jako není úplná podmínka, taky může být zima. Studený máj ve stodole ráj. A já jsem teda rád, že bylo možno vylézt sem nahoru na kopec, zvlášť, když budeme mluvit o tom, jak to má člověk vlastně se systémem, respektive systém s člověkem. A jak to má to ego s tím bytostným já, mám dojem, že to je téměř hodně podobný. A je hezký, když se člověk může rozhlídnout, vyjít trochu nahoru a rozhlídnout se. Zvlášť tady je to pěkný, protože je krásně vidět ta žlutě osetá plocha, ta radostná, žlutá, krásná barva, veselá, která dodává jako naději na lepší budoucnost. Pro nás, pro všechny, protože jeden člověk z toho má užitek a všichni ostatní prostě na to doplácejí. A to je vlastně ten už rovnou krásný obraz toho, jak to chodí mezi egem a bytostným já, respektive mezi systémem a člověkem. Já bych nejdřív chtěl vlastně, protože se dneska pokusím být stručný. Je chladno a nemá cenu to zbytečně protahovat. Já teda vás obdivuju, že jste opravdu nedělní odpoledne takhle ochotní vyšlápnout si do kopce a ještě tady sedět prostě na větru. To fakt je síla. A proto bych chtěl, a myslím si, že to, co vás sem přivedlo, není ego, aspoň doufám, ale spíš to bytostné já. A možná by stálo za to nejdřív si aspoň trochu zkusit ukázat, jako kde je vlastně ten rozdíl mezi tím, co je to ego a co je to bytostný já. A možná by stálo za to ještě říct jednu věc a zdůraznit jí. V psychologii, teď mi zrovna jedna klientka posílala vtip, fakt mě pobavil, modrém Čína, jak končí konzultace, asi je teda psychoanalytická, je tam ten člověk, jak leží na tom lehátku, on zrovna jako vstává, sedá si a terapeut, asi aby shrnul tu hodinu, tak říká, no prostě teď půjdete domů a musíte se vyrovnat s tím, že tady je to všechno o penězích. Jo, a dáte mi 800 korun. To je vlastně moc pěkný, že jo? Hned to člověka upozorní na to, kde jsou.
kde jsou teda ty limity a co, o co tady opravdu jde. Takže z určitýho pohledu indiáni, kteří by vlastně reprezentovali to bytostné já, a myslím si, že to, jak jsme se my zachovali k indiánům, ukazuje zase na to, jak my se ve skutečnosti chováme k tomu bytostnému já, jak ho skutečně vnímáme. Protože mně občas to připadá, když sleduju ten vývoj a to, kam to spěje, že skutečně, kdyby to bylo možné, tak dostáváme už v porodnici nějakou injekci, která způsobí nevnímavost vůči smyslu. Protože smysl je poslední, co tady ještě překáží. Myslím, ta otázka po tom smyslu. To, že žijeme v nesmyslu, by nám vlastně nevadilo. Kdybychom určitou částí svojí duše to nevnímali. Jo, kdyby člověk ráno vstal a řekl si, to je parádní den, úterý, jdu do open space. Já se tak těším, jak to tam je skvěle zařízený. A budu pracovat pro nadnárodní společnost, protože ona sjednocuje celou tu planetu v tom tržním systému. A já dám všechno prostě svýmu šéfovi. On zase všechno dává svýmu šéfovi a to všechno způsobuje krásnější život. Už teď třeba mám televizi HD. To jsem neměl ještě před 2 lety. Jsem nevěděl, že bych mohl být takhle šťastný. Tak pokud by v tom, jak se ten člověk vlastně tímhle způsobem dívá na svět, pokud by náhodou nepřišlo to bytostný já, to znamená něco hlubšího, něco vnitřního, tak bychom mohli být všichni opravdu jako, každý najde to svoje místo, každý na něm tak jako zařezává, ví, že se potřebuje dostat trošku vejš, možná co nejvejš. Mám rád tu pyramidu na tom dolaru, jestli jste si ji někdy všimli. Jo? Doporučuju to prostudovat, ta symbolika je celkem jasná. Jo? Pyramida říká, že tam nahoře, jako kvantitativně, je tam asi nejméně těch lidí, ale oni jsou to oko. Že ta pyramida má to oko a to oko nás vidí. Jo? To by mělo stačit člověku, aby pochopil, o co jde. Kromě toho si tam můžete přečíst nápis věříme v Boha. To je taky dobrý, to vědět. A je dobrý, že je to na penězích. Kdyby to bylo někde v kostele, nebo třeba tady, ne, je to na penězích prostě. A jak říká Jarda Dušek, to, že to je skutečně funkční náboženství, zjistíte, když platíte v obchodě. A je tam ta chvíle toho napětí, kdy probíhá ta akce, transakce. A potom se objeví, jak Bůh řekne, schváleno. Božstvo. Takže já jsem chtěl jenom upozornit na to, co samozřejmě všichni si asi dobře uvědomujeme, že ego a egoismus a to, co s ním je spjato, vlastně jakýmsi zvláštním nenápadným způsobem prostupuje náš svět. A taky takovým zvláštním, ne úplně zřejmým způsobem, je poměrně nenápadný, ale vytrvalý. A vlastně vždycky, když už si zvykneme na nějakou sračku, většinou člověk protestuje nejdřív. Já to vždycky vidím, jak přijde změna daňového systému. Vždycky nejdřív mě to rozhoří. Ale pak si zvyknu. Znovu to zaplatím. Co bych jako dělal jinýho. A říkám si, no, to je teda pěkný svinstvo, co teď vymysleli. A když si zvyknu, trvá to většinou tak 2 roky, tak přijde další. A ještě svinštější, ještě hnusnější. A já už jediný, kde beru jako chuť se z toho radovat, že taky tam na té druhé straně musí mít problém, jako když potřebují dělat tohle. Jo, brát lidem vlastně život. A teď je samozřejmě, že když je člověk jednotlivec, což jsme všichni, tak má vlastně jenom pár možností. První je připojit se k tomu systému, k tomu způsobu, k tomu, jakým způsobem ten systém pracuje a vlastně se stát teda loajální tady s tím. Jak jsem už řekl,
na největší potíž narazíme, když se budeme snažit takhle žít, u něčeho, čemu se říká svědomí, a je to jeden z projevů bytostného já. U Junga je možný se dočíst, že tradičně svědomí vnímáme jako hlas boží v nás. Někde v nás. To znamená, že buď teda můžeme vůči tomu vyvinout necitlivost a nevnímavost. Doporučuji to každému. Pokud se vám to podaří, nemáte problém, jak už jsem řekl na začátku. Pokud se ale objevuje například otázka, no dobře, tak já tady sloužím tady tomu open spaceu. Teď mi to zrovna říkala jedna paní, která dělá, dřív se tomu říkalo kádrováci, dneska jsou to lidské zdroje. Nevím, co je jako horší, pracovat jako kádrovák na osobním oddělení anebo na oddělení lidských zdrojů. To je vždycky dobrý, jako být trošku vnímavý vůči tomu, jak se to jmenuje. Protože oni jako v tomhle tom ten systém nehraje s náma žádnou habaďůru. Prostě my nejsme lidi, ale lidské zdroje. No. A takhle jsme vnímaný systémem. Jo. Nejlepší je, když vás takhle začne vnímat už prostě ten váš šéf. A teď je otázkou, a to je to, na co jsem chtěl vlastně upozornit. Kdybychom byli, a to je vůbec důvod, jo, proč si myslím, že, nebo proč bych vám k tomu chtěl něco sdělit, protože teď zatím furt říkám věci, které všichni víme. To není nic jako neznámého. To stačí jenom se zamyslet nad tím, jako proč se to děje, že jo. Co se to vlastně děje a proč. Ale to, že kromě ega existuje bytostné já, a kdybyste někdy chtěli vidět bytostný já v akci, tak se podívejte na malé děti. To je bytostný já. Úplně v čistý krystalický podobě. Teď cestou jsem jsme jeli s Milanem a on říkal, že viděl nějakou nehodu letadla, kde ten pilot moc dobře viděl, že prostě je to špatně, letějí 400 místo 200 a tak dále. A přesto, že mu to všechno hlásilo jako poplach, nebezpečí, krize, a přesto, že mu jeho, ten, co seděl vedle něj, říkal, tak co, radši to proletíme, ne, nebudeme přistávat. Tak stejně, protože v hlavě to měl připravený, tu představu, že se bude přistávat, tak přistál. Samozřejmě velmi složitě a komplikovaně a spíš s tím byly teda potíže a nakonec byli rádi, že to přežili v tom letadle. A já mám podezření, že takhle se chová to ego. Že ego je vlastně zvláštní druh energie, která ví, jak to má být. A vlastně nehledí na to, jak to ve skutečnosti je. Čím jsme starší a dospělejší, tím s tím máme větší problém, protože právě proto říkám, že se dívejme se na ty děti. Když vidíte, děti si hrajou, mají taky nějaký záměr, ale když se ukáže, že to nejde tou cestou, kterou by chtěli, tak v pohodě změní ten systém, ten styl, v pohodě změní tu cestu. Vůbec na tím nelpějí, na jedné formě, kterou to má být vykonáno. Zatímco čím víc se nás zmocňuje ego, tím víc, myslím, že se tomu říká know-how, to je, proto je to taky to božstvo dnešní doby. Know-how, vědět jak. Myslím si, že nevědět jak je mnohem svobodnější. Když nevím jak, tak můžu zkoumat jak. Ale když vím jak, tak můžu už jenom ignorovat realitu, že jo? Už na to můžu jenom kašlat. Akorát, že potom jsou ty potíže, letadla špatně přistávají, lidi třeba umírají a duše taky. Když teda vidíme malé dítě, tak v podstatě můžeme dostat odpověď na otázku, co je bytostné já. Zdá se, že to je jakýsi těžiště duševního a duchovního života naší bytosti, který ve snech a mytologicky má velmi zajímavý projev. Bývá vnímáno jako cílový stav našeho života nebo našeho vývoje. Bývá chápáno jako smíření protikladů. Velmi často na sebe bere podobu kruhu, koule, něčeho kulatého. Proto se malují mandaly v Indii. Proto ten, kdo maluje mandaly, často ví, že ho to uklidňuje, že ho to prohlubuje, že když je třeba neurotický nebo něco má v životě složitýho a začne malovat někdy spontánně, jo, ty kruhové obrazy,
do kterých něco ještě vetká, jakýsi nějaký další vnitřní obraz nebo příběh, že to má vlastně uklidňující a prohlubující kontemplační dopad. Velmi často Evropan, který je vlastně v současné době ve velmi neurotické situaci, hledá ukotvení v nějakých východních meditačních technikách. Milan jenom protože umí skvěle dýchat, tak může odložit tady všechno. A je mu teplo. Nevím, možná, že už někam šel do vany. Ale spíš to říkám proto, protože člověk evropský, který je stále odváděn od té podstaty právě směrem k tomu egu, to znamená k tomu, co je mu jakoby promítáno a čím je rozptilován, a já si myslím, že je to dobrý slovo, rozptýlení. Občas to rád zdůrazňuju. Jo, tento svět nás rozptiluje, až nakonec skončíme na té rozptylové loučce. To je nejlepší rozptýlení. A když se zeptáme tam dozadu někam, co jsme tím životem přinesli, nebo co ten život vlastně jakoby znamenal, tak možná jsme někdy ve velkých rozpacích. Jo, kam jsme se nechali zanést tím permanentním rozptylováním? Zatímco bytostné já není rozptylující, je naopak vlastně vede k jakési koncentrovanosti. A co je na něm ještě zajímavějšího, když k němu člověk dospívá a začne mu naslouchat, má směřující charakter. To znamená, že vlastně bytostné já jako vrcholné smíření všech protikladů nás směřuje i s tou realitou. Mě taky směřuje s tím, že zaplatím ty daně. Nakonec je zaplatím. A já ještě vám řeknu, jako já s nima hraju hru, jo. Už dlouho, od té doby, celou tu dobu, co vlastně jsem osvědčil. Tak já s nima hraju tuhle hru. Chovejte se ke mně jako ty největší darebáci, což ve skutečnosti taky jste, a jako kořistníci, lupiči, loupežníci, zloději a podvodníci. Klidně to dělejte, to je vaše věc. A já vám dám všechno, o co si řeknete. Teď poprvé jsem zaváhal, protože to, co udělali, je fakt jako absolutní nehoráznost. To je fakt jako loupež století. A mluvil jsem se svým kamarádem a říkám mu, člověče, já začínám přemýšlet o tom, že už udělám nějaké opatření, aby to ze mě takhle nemohli drát. Jako. Samozřejmě, že když se bavím s kýmkoliv, tak mi říká, ty jim to fakt platíš a proč to děláš? Říkám, no, protože já se s nima nechci jako zahazovat. Já nechci přistoupit na jejich logiku. Nechci prostě. Jako, jak říkají čínská kniha I Ching, jedno z největších sdělení, které vám může říct bytostné já, a všimněte si, jak je to nelogický, ten, kdo je šlechetný a potřebuje k tomu důvody, tak není šlechetný. Tak má jenom dobré úmysly. Jo? A my všichni máme dobrý úmysly. Ale dobrýma úmyslama sami před sebou kryjeme pokleslé motivace. Když nemáte dobrý úmysly a jste si vědomi spíše svých temných stránek, tak už máte šanci být trochu poctivější. Takže, a já jsem říkal svému kamarádu, který vím, že vystudoval ekonomii, říkám, člověče, začínám o tom přemýšlet, že taky už jako, teda udělám nějaké to opatření. A on řekl, tímhletím jsem si prošel před 10 lety. A nakonec jsem to opatření udělal. No, a já jsem teda se uklidnil a říkám si, ne, budu pokračovat ve svém boji. Znovu vám to dám všechno, tomu berňáku, s úsměvem, s radostí, s dobrým pocitem, protože nechci přistoupit na tohle. Když na to člověk přistoupí, tak tím už vlastně je ten, já to říkám občas svým klientům, ten spolupachatel. Už je ten spolupachatel, už se ho to týká a vlastně samozřejmě, jak říká Lao Tse, další úžasný obraz bytostného já, on říká odstoupením, a možná, že proto je dobrý, že jsme tady na tom kopci, tím odstoupením člověk získává nejenom jako jiný úhel pohledu, trochu vidí víc a může si víc uvědomit, ale hlavně tím kryje a chrání svoji integritu. A integrita ve skutečnosti je to bytostné já. Mně se líbí, když potom jdeme dál v těch úvahách, a samozřejmě prakticky je to velmi dobrý,
Když se o tomhle někdy bavíme, ať už s Jaroslavem, anebo s jinými lidmi, kteří jdou hodně daleko, tak všichni jsme se nakonec shodli na tom, že existence bytostného já je velmi uklidňující a vím, že po tomhle úvodu to bude možná vypadat trochu zvláštně, ve skutečnosti nemůžeme být nic jiného, než bytostné já. Všechny tragédie, veškeré utrpení, všechny omily, všechny ty nedokonalosti, kterým jsme vystaveni ve svém životě, ve skutečnosti vůbec neexistují. Z pohledu bytostného já. Někdo se třeba zeptá, no a když bytostný já se naruší? To právě je to přesně, co není možný. A je zajímavý, že tohle zjišťujete, když potom pracujete jako terapeut. Jo? Já mám takovou terapeutickou metodu, která samozřejmě není moje, ale zjistil jsem, že funguje velmi dobře. A to je to právě, že odkazuji lidi, kteří přicházejí ne na to, co si myslím já, ani na to, co si myslí oni, protože já si myslím blbosti a oni většinou taky. Ne, na něco, co by mohlo být označeno jako bytostné já a s čím každý je ve vnitřním důvěrném kontaktu skrze to, o čem jsem zatím mluvil, ať už je to svědomí, skrze sny, které se nám zdají, skrze duševní projevy, které nemůžeme ignorovat, to všechno nás spojuje s tím bytostným já. To všechno je jeho projevem. A pokud se nám podaří přesměrovat pozornost tímto směrem, potom samozřejmě zjišťujeme to, co Východ ví už dávno, ví to tisíce let, že toto není možný žádným způsobem narušit. Dokonce není možný ani žádným způsobem od toho odejít. Není možný ani žádným způsobem před tím uniknout. To prostě vůbec není možný. Proto tady jsme. A proto tady žijeme. Jo, to je to, co nese vlastně naší existenci a co jí umožňuje. Bez toho bychom tady pochopitelně vůbec existovat nemohli. Chtěl jsem ještě říct, možná nevím, jestli jste se tím někdy zabývali, zajímavý je, že už stará fyzika, už středověká fyzika, alchymistická, dochází k tomu, že je zvláštní ten tvar té koule. Nebeská tělesa mají tento tvar velmi často, dráhy jsou elipsovité. Víra v to, že kulovitý kruhový tvar je reprezentantem nejvyšší dokonalosti, je velmi silně přítomná třeba u Keplera a u tady těch myslitelů. A je zvláštní, že obrazem bytostného já je taky koule. Jo, buď je to kříž, ale často je vepsaný do koule, protože je rovnoramenej. Jo, i to je vlastně, ale jsem četl dneska u toho Keplera, fakt se mi to moc líbilo, on tam říká, no to je právě proto, že z toho bodu, z toho těžiště, když uděláte jakoukoliv přímku, vždycky stejně dlouho jakýmkoliv jiným směrem, tak vlastně tvoříte povrch koule a on říká, že v tom je ta dokonalost. Jo? Že, a mimo jiný, to se mi taky moc líbí, říká, že duch by byl tou koulí a duše kruhem. Tam už člověk potom líp jako rozpozná to omezení, který v něm je. Neboť, jak někde říká Jung, že jo, jediný, co ego dělá, zapaluje požár, ve kterém samo schoří. A ten požár je vlastně oslavou toho bytostného já. A chtěl jsem se vrátit zpátky k tomu, co je možná taky dobrý říct. Nevím, když jste tady dneska, tak si myslím, že vás se to asi netýká, ale jinak jako na planetě je velký problém a říká se mu prázdnota. Mnoho lidí potřebuje zaplnit svůj život vlastně tím rozptylováním. A ta prázdnota ten život velmi ohrožuje. Je to zvláštní, protože skutečně, když se potom člověk v tom open spaceu ptá po smyslu celé té věci, tak může mít velmi, velmi silný rozpaky. Avšak Marielle von Franz, to se mi právě líbí, taky říká, když se podaří člověku přesměrovat svůj život k tomu vnitřnímu světu toho bytostného já, tak mizí z jeho života nuda, prázdnota, nesmyslnost, a místo něj se dostavuje smysl, naplnění, dokonce poslání. Člověk může mít dokonce poslání, pokud začne vnímat tuto úroveň. Možná by stálo za to čistě technicky se ptát, kde se bere to ego. Hodně často o tom mluvíme s klientama. Kde se to jako vzalo? Je to infekce?
Je to parazit, jak říkají Indiáni. Je to mrtvola přilepená k člověku. Je to možný. Je zvláštní, že jako potenciálita to zřejmě existuje odevždy. Pan Zelený vyprávěl o tom, že u Indiánů byl svědkem velmi zajímavé události. Byl tam nějaký Indián, měl malý dítě a to malý dítě tak jako pobíhalo, jemu se zdálo, že je ohrožený tím pobíháním. Asi předtím hodně dlouho přemýšlel, už to je taková, takhle se chová to ego, jo? Že hodně dlouho jako přemýšlíte. Místo toho, abyste brali věci tak, jak jsou, tak o nich jako přemýšlíte. Ten Indián asi taky přemýšlel. Pak našel klacky, ty klacky takhle zatloukl a vyrobil ohrádku. On nemůže si ji koupit v pralese, ale přišel na to, jeho ego mu dobře poradilo a on vyrobil ohrádku pro to dítě z těch klacků. Potom to dítě vzal a strčil ho do té ohrádky. No a pak přišla velmi zajímavá situace, která právě ukazuje na rozdíl mezi indiánským světem a tím naším. To dítě poměrně rychle zjistilo, že je omezený ve svém pohybu a začalo ječet, jako kdyby ho brali na nože. Ten otec ho chvíli pozoroval, potom ho vzal, vyndal ho z té ohrádky, to dítě se okamžitě uklidnilo a zase se někde prostě plazilo a on vzal tu ohrádku a zničil ji. A mně se zdá, že to je velmi zajímavý příklad, na kterém je hodně hezky vidět ten rozdíl, když ten prostor tomu egu nahrává a pěstuje ho a v podstatě je tím egem ovládnutý, potom je nesmírně obtížný z něj vystupovat a nějak ho relativizovat, protože prostě musíte se smířit s tím, že tady je všechno o penězích a dáte mi 800 korun. Že jo? Dostáváme se do paradoxních, respektive absurdních situací. A tam je těžký. Já mám jednoho kamaráda, on hodně kritizuje právě zrovna Jardu Duška a říká, jo, Jarda Dušek, to je ten, co lidem vysvětluje, že peníze neexistují. Za dobrý peníze jim to vysvětluje. A nechá si za to dobře zaplatit. A jsem mu říkal, no tak jako zkus ještě to domyslet o kousek dál. Možná, že třeba se na to podíváš trochu jinak. Ale v zásadě, jak nepodlehnout egu ve světě, který je egem prostoupený, a možná, to se taky lidi často ptají, jak vůbec poznat ten rozdíl. Je to fascinující. Ta otázka je velmi častá. Jak poznám, křesťani, nevím, jestli to dělají ještě dneska, ale měli prý instituci, která rozlišovala, který sen je od Boha a který od ďábla. Taky by mě zajímalo, jak to dělali. Jak to poznali. A hlavně, jak oni vědí, že Bůh není zároveň ďábel a ďábel není zároveň Bůh. Jak to vědí, jako jo? Jak, že jedna postava je tato, druhá je tato. Jako, to mě vždycky fascinuje. A svým způsobem, když se někdo ptá, jak rozlišit ego a duši, a můžu vám říct, že právě zrovna u psychických nemocí toto je velmi komplikovaná věc, protože člověk, který je neurotický a dokonce se mu stane, že třeba psychotický, tak skutečně, jak to říká někde Hawkins, musel podlehnout egu. Hawkins jde tak daleko, že říká, veškeré utrpení plodí pouze ego. Duše určitě ne a bytostný já už vůbec ne. Utrpení přináší pouze ego, nic jiného. Přesto jsme k němu tak zvláštně přirostlí a máme k němu tak zvláštní vztah, že vůbec nejsme schopní ho ani často relativizovat. A dokonce říkáme, jak to mám sakra poznat. Říká vám člověk, který 14 dní nespal, je v manickém stavu a ptá se vás, jak má poznat, co je ego a co je duše. Mě to fascinuje. Jo. Nevím, třeba jsem moc jednoduchý, ale myslím, že jsem to uváděl. I ten jeden příklad, mluvili jsme s takovým profesorem a ten říkal, 50 let se zabývám rozdílem mezi duší a egem. No a na co jste přišel? Je to těžká věc, složitá. Čím déle se tím zabývám,
tím hůř tomu rozumím. A Žarda tam u toho byl a říkal mu, já bych řekl, že to ego je to, co nás rozděluje a duše je to, co nás spojuje. Profesor se velmi hluboce nad tím zamyslel a pak řekl, no to by tak mohlo asi být. Ale to by nemohl napsat jako o tom tu studii, že jo? Kdyby takhle rychle dospěl vlastně k té jednoduché odpovědi, tak by nepotřeboval dělat tu práci, jo? Čímž to nechci zlehčovat. Člověk často musí vykonat ohromné množství duševní práce, než dojde k jednoduchému zjištění. Jo? Nebývá to tak, že bychom to hned jako chápali a bez té práce, že bychom se k tomu dostali. To zcela jistě takhle není. Ale můžeme se na to zkusit podívat takhle jednoduše. Indiáni říkají, že ego vstupuje do našeho života ve chvíli, kdy si vážným způsobem položíme otázku, jak přežít. Tu otázku si samozřejmě v indiánském prostoru položíme s daleko menší naléhavostí, než v prostoru třeba ve škole, ve školce. Mě vyprávěla jedna maminka, to byl krásný příběh. Vyzvedávala chlapce ze školky a paní učitelka řekla, no, Jiníčku, řekni tady mamince, proč jsi si musel vyplachovat ústa mýdlovou vodou? Chlapeček mlčel jak zařezaný. A tak to učitelka dořekla za něj. No, protože řekl kamarádovi, seš čurák. No. A šli domů. A ta maminka říkala, víte, mě na tom něco bylo divného, jako. Protože on, když někde jako nabere nějaký takovýhle slovo, on ho první zkouší na mě. A já jsem to slovo od něj prostě neslyšela. No a tak jsem se ho zkoušela nějak zeptat, co se vlastně stalo. No, ukázalo se, že jeho kamarád vyrazil směrem k záchodu a on se ho zeptal, jdeš čůrat? A protože učitelka mateřské školy, když to dělá díl než 30 let, tak už většinou je hluchá, tak si to vyložila po svým, doložila do toho svůj vlastní význam a potrestala za to toho chlapce. Zkusme si představit, že tento úsměvný příklad má ještě jiné úrovně, někdy dost drastické a někdy až na hranici hororu, a to dítě, který ještě s egem srostlé není, se jednoho dne zeptá, jak tady mám přežít v tom světě, který jeví známky nesrozumitelnosti, neboť z pohledu bytostného já, ego není srozumitelným partnerem. Není. Uváděl jsem taky ten příklad. Když se vás dospělí ptají, nevím, jestli si to pamatujete, koho máš radši, mámu nebo tátu, tak vy, protože jste ještě uprostřed nevědomé moudrosti, moc dobře víte, že máte rádi oba. Konec konců, jako nemůžete se narodit jenom mámě nebo jenom tátovi. To prostě nejde. Ten pán Bůh to takhle tady zařídil. Mám rád tátu i mámu. A dospělej řekne. Ale to ne. Určitě někoho z nich máš radši. Nelží. Jo? A teď vlastně, pokud toto je aspoň trochu představitelný, tak si můžeme představit i to, v jakém zmatku je dítě, který neumí lhát, přichází ze světa, ve kterém se nelže, nezná žádný nesmyslný strategie a těmhle věcem prostě nerozumí. A v jednu chvíli opravdu zoufale položí otázku, jak přežít. A v tu chvíli přichází ego. To je právě to zajímavé. Protože ego nemá problém se světem rozdělenosti. Nemá problém samozřejmě se světem nějaký chtivosti a lakoty a podvádění a strategií. V tom se pohybuje jako ryba ve vodě. Takže řekne, žádný strach, máš tady mě, takovýho kamaráda, a já ti pomůžu. A uvidíš, jak krásně přežiješ. A tak se to učíme. Jo? Jeden známý tomu moc hezky říká, že tímto způsobem vlastně zvnitřníme hlas většiny. Neboť do té doby nás to, mě říkal, to říkal ten kamarád, to bylo krásný, že byl někde na návštěvě, tam dělali bramborák a jak ho takhle dávali na stůl, tak on ho bral a jedl. A jeho matce to zašlo být trapný, tak řekla, no tak poděkujeme a půjdeme, že jo. A on řekl, proč bych jako děkoval, já si vemu ještě.
Takže najednou, pak mi říkala jedna paní, naše rodiče, no, matka speciálně, ta už nemusela říkat nic. Nám stačilo, jak se podívala. A věděli jsme, jako, kde je ta hranice. Takže najednou se to učíme. Najednou se učíme, ono to vlastně není úplně jedno, co si o nás lidi myslejí. Ono to vlastně není úplně jedno, jak si potom budou jako o tom referovat. Vlastně to není jako jedno. Zdá se, že je to podstatný. Říká se tomu přizpůsobení. A ten můj známý tomu říká, zvnitřnění hlasu většiny tam někde. A to je vlastně ten moment, kdy postupně se vpleteme do světa ega a egoismu a vůbec už ho nevnímáme jako špatný nebo nezdravý. Skoro právě naopak. Skoro je to právě naopak. Skoro když někdo řekne, no ale tak jako, proč bych měl lhát? No, jsi blbej. Mě říkal kamarád, právě přesně jsme se bavili o těch daních, říkal, no, teď se tady zranil kluk, je na vozíčku a samozřejmě nemá vůbec žádný zdravotní, protože nikdy nic takového neplatil a přišel, co vydělal, tak prostě jako to si nechal takhle. Jako. To on jako nijak jako se nedělil s druhýma. Ale to děláme všichni, ne? Když mi to říkal. To takhle dobře se děláme všichni. Jsem říkal, tak člověče, tak jsem asi jediný, a tak já to prostě takhle nedělám. No a teď je to vtipný v tom, že pak je na vozíčku a nemá ani tu nemocenskou. No. A to se bere jako katastrofa. Ale nikdo se pak neptá, proč to jako vzniklo. A to je ten svět, ve kterým toto je vnímáno jaksi s určitou samozřejmostí a jak už jsem řekl, přestane to být vnímaný jako choroba. Protože, jak říká někde, myslím, že to říká i Ruiz, pokud by toto mělo být braný jako choroba, tak jsme všichni vlastně psychotický. Tak jsme všichni nemocní. Vážným způsobem. Ale já jsem jednou, když jsem učil ve škole a tady to jsem se snažil vysvětlit studentům, tak jsem viděl, jak to s nimi jako šije. A jedna taková, už tam začala mluvit něco do sousedky. A já jsem řekl, skutečné šílenství spočívá v tom šetřit na pračku a domnívat se, že to zlepší můj život. A na to ona řekla, ale to si myslíte jenom vy, protože přece pračka zlepší můj život. To je zvláštní, když zjistíte, že to skutečně takhle funguje. A teď vlastně přichází moment, a myslím si, že je zákonitý, kdy člověk dojde na jakousi úvrať této cesty, kam ho teda přivedlo jeho ego. Indiáni to mají zase jednoduchý, říkají, ego je v tomhle smyslu skvělý, protože nám pomůže přežít a zařadit se do společnosti. A když je nám zhruba 33, tak je dobrý zase se s ním rozloučit. Ego dělá zvláštní věc, staví se do centra našeho duševního dění a tam si to ošéfuje. To znamená, že potom nechceme vlastně o něj přijít, že jo? Protože už si dokonce myslíme, že to je jako to já vlastně znamená to já, to ego. A zapomeneme, že to já ve skutečnosti je ta přirozenost, se kterou jsme se vlastně narodili. Takže pokud, a děje se to v současné době čím dál častěji, dojdu na tu úvrať, dojdu na tu hranu a v určitém smyslu to je ten okamžik, myslím si, že je velmi důležitý, kdy tento druh světa už mi nemá co dát. U nás máme chlapíka, který vydělal hodně peněz a uložil si je někam a řekl si, já jsem je vydělal kvůli tomu, abych nemusel pracovat, tak jsem prostě, pak nebudu pracovat. Ale protože tenhle ten člověk je vnímavý, inteligentní a lidský, tak mu to netrvalo ani 2 roky, než řekl, ty ale to je vlastně úplná kravina, já zakrňuju. Vůbec se nevyvíjím, v podstatě bych jenom chlastal a pak už jenom přemýšlím, jak zabít ten čas. A navíc Indián přece si svoji kořist uloví, ne? Tak to dobře, vydělal jsem prachy, je to trochu problém, ale nechám je tady ležet někde jako takovou nějakou pojistku, ale já přece budu pracovat, protože mě to baví. Ne protože musím, ale protože mě to baví.
A to je vlastně ten velmi zajímavý rozdíl. Jo, tenhle člověk třeba na to přišel relativně velmi brzo. Někdo jiný na to přijde v tu chvíli, kdy se taky, jako tenhle ten člověk, zeptá, dělám to, protože musím, anebo protože chci. Dělám to proto, nebo musím. Jo? To je přesně slovo, který, když ho začnete sledovat, jak ho používáte, tak zjistíte, že to je velmi rafinovaná strategie ega. Musím. Pardon, já už musím domů. Pardon, jo. Tohle já prostě musím udělat. Proč neřeknu, já to chci udělat? Ne, já musím. Manželka by se zlobila. Jo. Sorry, moc rád bych, ale musím, nemůžu. No. Chci, nechci. Jo. Cítíte ten rozdíl? Když řeknu, že chci, tak to znamená, že za to přejímám zodpovědnost. Já to chci, já to nechci. Musím, to vlastně jako musím. Jo, s tím se nedá nic dělat. Já jsem ten, kdo o tom nerozhoduje. A tak tenhle ten okamžik, kdy začínám vnímat ten rozdíl a tu rozdílnost, je zároveň tím okamžikem, ve kterém bytostné já, které celou tu dobu čekalo, celkem v klidu, se znovu hlásí o svůj prostor. Znovu se ptá, proč jsi teda vlastně narodil? Proto, aby jsi se stal ředitelem, nebo proto, aby jsi tady lhal a kradl, nebo já nevím co. Proto, jako. A nebo nemá tvůj život náhodou třeba zajímavější potenciál? Nemůže v něm být něco mnohem, mnohem ličtějšího, mnohem, možná ne tak jako jaksi ctěnýho, ale možná to pro tu duši bude zajímavější a silnější. A pak dochází k tomu vnitřnímu boji. Já mám hodně rád ten příklad, když si představíte vlastně duši jako kluzák a ego jako motorový letadlo, tak vlastně to motorový letadlo má ten smysl, že ten kluzák vynese do té vejšky. Jo? Jinak si myslím, že teda motor a ego mají hodně blízko k sobě. Jo, když to budete někdy sledovat. Sledujte, doporučuji vřele, lidi třeba, jak jezdí v určitých typech aut. Jo? Co to vlastně vytváří? Třeba já dělám osobně takový průzkum uvozu značky Audi. A moje osobní statistika říká, že když se na silnici chová někdo opravdu hodně, hodně, jako řeknu třeba hloupě, neinteligentně, tak v 8 případech z 10 je to vůz Audi. To je zvláštní. Asi si to všim i nějaký chlapík, viděl jsem nějaký film ze severu a tam měl kolizi s nějakým, co jel v Audi a on mu říká, no jo, Audi. 4-0 na kapotě a pátá za volantem. Takže jsem si říkal, asi nejsem jediný, kdo to postřeh, jo, že tam bude nějaká zvláštní prapodivná souvislost, což neznamená, že každý, kdo ten vůz má, musí být takovej. Ale spíš to má tenhle zvláštní problém a tuhle tu zvláštní potíž. Takže ten motor, takovej ten motor a to ego je v podstatě totéž. Myslím si, že někdo, kdo není pod vlivem ega, tak by asi motor ani nikdy nevymyslel. Takže ten motor, to motorové letadlo, vytáhne ten kluzák někam nahoru a pak má přicházet ten moment, který říkají indiáni, no a pak se zase s egem rozloučíme. Poděkujeme a rozloučíme se. Jenže to je na tomto zvláštní. Ego většinou neřekne, samozřejmě rádo se stalo a já teď jdu zase do kouta. I v tomhle případě řekne, tady bychom se měli rozpojit, ale tam za kopcem je krásný jezero a tam ty nedoletíš, tak já ti ještě ukážu. A takhle se můžeme vlastně zaplést do toho věčného zvláštního boje, který, jak jsem řekl, nemohu to rozlišit, nedovedu to, nevím, kde mluví ego, kde mluví bytostný já. Motorák už mě vleče prostě a já řeknu, a fakt nešlo by to jako skutečně nějak se jako rozpojit a on řekne, no teď už je to vlastně zbytečný. Já nevím, jestli znáte povídku Strašlivý konec Malcolma Jonese,
byla i nafilmovaná. Je teda po téhle stránce fakt geniální. Jo. Jako ji, myslím, že Leacock, že ji napsal. Pán je zaměstnaný, přesně, zaměstnaný v kanceláři. Jde na dovolenou. Jde za svým šéfem, aby mu podepsal tu dovolenou. Sekretář řekne, on šel na oběd. Tak běžte za ním, on vám to podepíše doma. On jde teda za ním, pán tam obědvá. Manželka otvírá. Já bych teda, prosím vás, jestli by mi pan manžel mohl jenom tady podepsat dovolenou. A vy jste kdo? No, já jsem takový tamhle příručí tam. Kolik vám je let? No, 32. Jste svobodný? Ženatý svobodný? No, my máme dceru takovou. Víte co, já bych vás seznámila. Pojďte na oběd s náma. Ten šéf jako kouká chlap, co mu tam jako dělá. To já jsem pána pozvala. Jo? On by se mohl seznámit s naší Helenkou. Načež oběd proběhne, šéf odchází do zaměstnání a ironicky říká tomu Malcolmovi, říká mu, doufám, že večer, až přijdu, že vás tady ještě najdu. Malcolm, který už se sbíral k odchodu, zbledne a řekne si, pane bože, to jsem nevěděl. Jako. A tak tam zůstává, ukazují mu takové fotografie, jak dědeček na slonu v Indii sloužil a tak dále. Malcolm z toho onemocní, takže se o něj starají, ošetřují ho, krásně se zblížejí s tou dcerou. A zhruba po 14 dnech, přesně tak dlouhá doba je, kdy on byl jako na tý dovolený, ten Malcolm umírá. A oni u něj sedějí, starají se o něj, pečují o něj a mně se hodně líbí jeho věta, se kterou umírá, protože on říká, nezlobte se, ale teď už opravdu musím. To je nádherný příklad toho, jak ego vlastně člověka zamotá jednak do nedorozumění, do předsudků, představ a dobrého chování. Takže vlastně ten člověk nemůže udělat to, co by nejradši udělal od samého začátku, ale místo toho splní všechny náležitosti, i včetně tý, že umře. Teď jsem se taky vzpomněl, ještě, jak mi říkala kamarádka, že jedna paní, který řekli, máte 14 dní života, už máme pro vás jenom paliativní léčbu, ale nebojte se, bude dobrá, nebude vás to ani bolet. A ona se teda obrátila, myslím, že ona zrovna na toho Láďu Kavku, no a prostě najednou paní je živá, zdravá, je v pohodě. A ten asi po dvou letech potřebovala k tomu doktorovi pro nějaké potvrzení. A když jí uviděla ta sestra, tak řekla, pane doktore, s touhletou nemluvte, ona nespolupracuje. Kdyby spolupracovala, tak už je mrtvá, že jo? A to jsou příklady, které si myslím, že víc než zjevně ukazují právě na to, co s náma dělá ego. Jo? Jak nám zabraňuje vlastně vnímat souvislosti a jak nám zabraňuje vnímat celek. My najednou přestáváme být součástí celku. Najednou celek pro nás přestává být důležitý. Jako kdyby nebyl podstatný ten celek, ale právě jenom to, co to ego chce anebo nechce. Ale to není vlastně v podstatě vůbec jako důležitý, když se na to podíváme ve výsledku. To je v podstatě zcela malicherný a o to vůbec nejde. A potom tedy, to je asi to, k čemu bych chtěl nějak dospět a samozřejmě tam už má člověk svoji vlastní individuální cestu a není o ní obecně možno říct vlastně vůbec nic. Je možno pouze zdůraznit, že ten zvláštní přechod, kdy opouštíme tu sugestci a tu hypnózu, do které nás vlastně zapletlo to ego, a ty mlhy se začínají vlastně rozpouštět, že ku podivu za nima vlastně nalézáme to bytostné já. Něco, na co jsme dávno zapomněli, čemu už jsme ani nevěřili, a možná si někdy myslíme, že když jsme víc pod tím egem, že tomu věří lidi jako ze slabožství, kteří to mají jako těšínská jablíčka a nějaké vzdušné zámky. A tak si o nich myslíme, že jsou tak trochu naivní, protože nepoužívají rozum.
rozum přece musí říct, že nic takového neexistuje. Ale přesto mohu vám říct, že mě vždycky, když tahle ta fáze v té terapii nastane, kdy u toho člověka vlastně se probudí a přichází to bytostný já. A vidíte ho vlastně, že skutečně přehodnocuje, zažívá smíření, konflikty už ho nebaví, jo, útěky ho nebaví, lhaní ho nebaví, strategie ho nezajímají. Najednou nachází hlubší smysl a hlubší důvod k tomu, aby existoval, a taky samozřejmě hlubší naplnění. A taky je zajímavý, to je taková sekundární efekt, že právě, jak říkám, mizí ze života nuda, mizí z něj ta prázdnota. Rozptylování začneme vnímat jako poměrně ne úplně to, co vyhledáváme. Vyhledáváme spíše soustředěnost a nějaké prohloubení. Dokonce začneme milovat ticho. Taková věc, před kterou člověk normálně utíká. Já jsem viděl jako hezký film o Indiánech a tam nějaký Indián s bělochem se baví a ten běloch říká, já to tady nenávidím. Je tady jenom sníh a ticho. A ten Indián říká, to je to poslední, co jste nám ještě nevzali. Jo, tam je to ten rozdíl opravdu moc hezky vidět. A tak to bytostné já, které všichni v sobě nějak nosíme, když dostává ten svůj prostor a tu svoji energii, tak možná nakonec dojdeme i k tomu a začneme si to uvědomovat, že ten systém vlastně není žádný nepřítel. Že je to jenom inertní, chladná, neosobní energie, která je nelidská a v něčem velmi připomíná studenokrevného živočicha. Jo, živočicha, který vlastně v tom chladu je mu dobře, protože tam zpomaluje ty svoje životní pochody a vlastně je takový stuhlej, rigidní a nepřizpůsobivý. Proto potřebuje, aby se mu přizpůsobili ty ostatní. Ale doporučuji vám, zkuste to někdy. Všimli jste si možná, že had velmi rád, když svítí sluníčko, tak právě vyleze na to sluníčko, zahřívá se na něm a začne být takový pružnější, pohyblivější, dynamičtější. Někdy i stihne utíct před autem. Někdy ne. A podobný je to s něčím, co bych teda, tím bych ukončil ten svůj výklad, aby jsme tady úplně nezmrzli. Existuje velmi zvláštní duchovní nebo spíš duševní stav, říká se mu srdečnost. Nevím, jestli ho znáte. Věřím, že jo. A možná jste si někdy všimli, že když do toho prostoru vstupuje to ego, tak ono okamžitě vyvolává to jiný ego. A zase ještě jiný ego. A tak vlastně ty ega potom na sebe jenom naráží a víceméně se tak divně konfrontujou, protože jsou stuhlí a rigidní a naopak vytváří tu mrazivou atmosféru, ten chlad, jo, kdy mezi lidma je vlastně chlad. Ale když buď tam vstoupí dítě, anebo takovej nějaký naivka, takový trouba, který je srdečný, usmívá se a ptá se, kde je vlastně problém, tak se ty ega taky tak zvláštně jako zahřejou, uvolněj a jsou takový jako jinak začnou v tom prostoru fungovat. Místo toho, aby dál tvrdli a znehybňovali se, tak ta srdečnost, ta srdečná vřelá přátelská atmosféra vlastně vytváří jiný naladění. A zcela jistě jste si všimli, že toto naladění je to, co člověk vyhledává, protože to jeho duši dělá dobře. Protože je v tom člověku dobře, hezky se v tom žije. Neznamená to absenci nebo poruchu na inteligenci. Ne. Jo, je to vlastně něco, když bychom se ptali, jakým způsobem můžeme vlastně s tím systémem pracovat, s tím chladným, nelidským systémem, tak určitě se taky postřehli, že lidi buď s ním jako bojujou, nebo nějak utíkají, nebo nějakým jiným způsobem se snaží ho jako přechytračit, aby zjistili, že stejně jsou v labirintu. Jo, z něj není vlastně v tomto smyslu východisko. Ale to východisko vede přes tu srdečnost. Jo, přes tu přátelskou atmosféru, která nemusí být, jak říkám, známkou slabosti. Naopak je to známkou síly. Když člověk nestrácí dobrou náladu, ani v těch hloupých
nepříjemných situacích. A nebo ji může ztratit na chvíli a pak je stejně dobrý, když se k ní zase vrátí. Protože ona je přirozeným stavem, ve kterém naše bytostné já k nám nejlépe hovoří. Jo, nejlépe s ním hovoříme tehdy. Možná, že to je to, co měl na mysli Milan s tím svým experimentem, který mě fakt pobavil. Jsem říkal, že se ukáže, že to funguje jako marihuana, ty knihy, a budu se muset zakázat. Tak já to nechci, jak jsem řekl, nechci to protahovat, snažil jsem se uchopit to v těch základních bodech, ale pojďme teda se ptát, nebo namítat, doplňovat. Jaký rozdíl mezi bytostným já a duší? Já bych řekl, že bytostný já, že ten rozdíl může být, když bychom si to představili, rozdíl mezi bytostným já a duší, asi ten, který jsem řekl, je to jenom obrazný, ale ten Kepler to myslí vážně. Že ten duch, to bytostný já má blíž k tomu duchu, k tomu stvořitelskému, to znamená, opravdu by to byla víc ta koule. Zatímco duše vůči bytostnému já je vždycky jako v určitý redukci. Dokonce by se dalo říct, že když skutečně člověk vstupuje do prostoru bytostného já, že i ta duše jakožto osobní charakteristika se tam vlastně taky rozpouští. Jo, že tam v podstatě jako člověk vnímá jako veliký osvobození, že mizí i to já. Myslím i to já v tom smyslu, on někde říká velice pěkně Goethe, osobnost, jedna z největších rozkoší pozemšťanů. Jo, zatímco, když jdete dál do toho světa ducha, tak to je neosobní. Tak je to víc a víc neosobní. Jo. Já měl jednou dokonce sen, ve kterém jsem mluvil se stvořitelem. Byl jsem z toho tak štajf, že jsem mu na konci říkal, počkej, takže chápu to dobře, že já teďka mluvím s tebou? A on řekl, ne, to vůbec nechápeš dobře. On mluví s ním. Jo, to bylo teda fakt velmi zajímavý. Ne jako, že ty mluvíš jako se mnou, to ne. On mluví s ním. Jo, a tenhle ten zvláštní přechod je přechodem spíš k tomu duchu od té duše. Jo, a neznamená to, že tam duše nejde s náma samozřejmě, jo, to by bylo i divný. Ale jenom se jako víc vrůstá do toho neosobního společného prostoru. Zajímalo, jestli to bytostní já, jestli nějaký vyhrocený situaci radši nechalo toho člověka zemřít, než aby se musel přizpůsobit egoistickým systému. Třeba v případě těch indiánů, jestli by oni radši měli takovou oběť, než aby se přizpůsobili tomu systému a žili jakoby v otroctví. Jestli by bytostný já přivedlo člověka k smrti spíše než k životu v otroctví. Nepochybně. A konec konců právě proto indiáni, pokud vím, se zotročit nikdy nedali. To prostě možný nebylo. Jo, oni byli tak silně spojení právě s tímhletím způsobem smyslu, že na to nebyli schopní přistoupit a tím, že jim byl odebraný vlastně ten jejich život, tak to je jako když kytka přestane mít vodu, přestane mít výživu. A samozřejmě, že to takhle je. A asi mnoho lidí, kteří prokryjí to bytostný já se stalo tou dominantou, kterou vždycky stejně bylo. Jo. To je to, co jsem říkal na začátku. Tam není možný, jako jenom ego si může namlouvat, že může vystoupit z toho prostoru. To prostě vůbec není možný. Jo. V podstatě je hloupý to tak říct, ale člověk a jeho svobodná vůle jsou z tohoto pohledu opravdu jako k úsměvu. S tou představou nějaký svobodný vůle. Teď jsem četl nějakého indického myslitele, který říkal, myslíte si, že pán Bůh pošle 2 biliony lidí na zem a nechá je dělat si, co chtějí? To asi nejde. Jo? A nejzajímavější na tom je, že čím víc člověk, ten problém pak nastává samozřejmě, když to ego je hodně vyhrocený a potom pochopitelně se dostává mimo tu osu, že jo? Mimo to těžiště. Tam naopak by člověk řekl jako udržet se naživu za každou cenu. Ale z pohledu bytostného já není jako život a život po životě zase tak jako, je to rozdíl, ale o to asi nejde.
Protože konec konců, když sem vstupujeme, tak sem vstupujeme s tím, že to je jako limitovaný. Ta edice je velmi limitovaná. Celkem jasně. Jo. Takže zřejmě buď musíme přistoupit na argument ega, který říká, no právě proto to žádný smysl nemá. A proto je lepší urvat, co můžu. A nebo můžeme naslouchat argumentu bytostného já, který říká, v tom asi ten problém nebude. Jako v tom, že člověk se rodí a umírá. V tom asi nebude ten zásadní problém. Spíš bude možná v tom, jakým způsobem existuje, jakým způsobem žije. A pak pochopitelně můžete si klást otázku, jestli je lepší nějakou situaci prostě přežít, anebo jí projít. Říká se, že v koncentračních táborech lidi dost často jako přicházeli na takovéhle věci. Protože tam je situace celkem jasně postavená. A že právě ti, kteří probudili v sobě bytostný já, se stali potom postrachem těch věznitelů. Protože oni se jich opravdu nebáli. Oni prostě skutečně neměli tu páku. Jo? Zatímco když jako se tam ten strach objeví a taková ta vlastně nouze vnitřní a člověk se nechá v tomhletom smyslu zatlačit k jízdi, tak potom už si s ním můžou dělat vlastně, co chtějí. Já jsem viděl krásný film Quo Vadis, Poláci ho natočili, a tam je scéna, kdy Nero křesťany strčí lvům v tom cirku. A je velmi zajímavý, že oni zůstávají v meditaci, zpívají si nějakou takovou píseň, a dokud jsou v té meditaci, tak ty vyhladovělí lvy kolem nich chodí a nemůžou na ně. Prostě nemůžou. Protože tam je něco jiného prostě. Tam je nějaká jiná síla. Jo. A potom nějaká žena, která drží dítě, se na toho lva podívá a už je strach. V těch očích už je strach. A ten lev to zná. To už on zná. To je dobrý. To už se dodržují pravidla. Jo? A pak už to samozřejmě začne jako trošku jiným stylem. Ale tohle je určitě velmi legitimní otázka. Pardon. Jak se zmínil ty koncentrační tábory, tak asi chápu, že je možný jako se odpoutat od toho. A jakou roli v tom hraje jako fyzický limit toho těla, kterým tam už je bydlí. A dostane se k tomu stavu, že objeví to svoje jako bytostný já, že vlastně teda ty dozorci, i když ho třeba budou mlátit, že vlastně se nic neděje tomu dotyčnému, tak ten dotyčný vlastně se třeba jako nechá ubít k smrti a vlastně nic mu to jako nedělá? No tam jsou velký rozdíly, že jo? A je tam skutečně, tam jde hodně o těžiště pozornosti, ve který jsme. Jestliže moje identifikace se ještě týká fyzického světa a konec konců k tomu slouží i to násilí, aby tam člověka vrátilo, tak samozřejmě potom přijdou velký potíže. A nemůžou nepřijít. Ale pokud udrží ten člověk právě tu sílu té pozornosti v tom těžišti, tak potom, a ty případy jsou samozřejmě doložený, tak s ním nehne nic. Vůbec nic. Protože on s tím identifikovaný není. Jo? On ví, že toto není vlastně skutečnost. A čím víc je ponořený do stavu bytostného já, tím asi lépe snáší i to utrpení. Jo? Indiáni věděli, že existuje fyzická pozornost vázaná mysl, vázaná na tělo, na fyzis, a mysl vázaná na ducha. A tuhle tu duchovní pozornost oni velmi silně pěstovali. A říkají, že když ji člověk nepěstuje, tak ona zakrní. Mám podezření, že my žijeme ve světě, kde skutečná duchovní pozornost poměrně silně zakrněla. A tím víc jsme samozřejmě strčený do toho těla. Jo, do té fyzické pozornosti. Ale čím víc pěstujeme tu duchovní, tak tím líp můžete i se dostat jakoby do jiného úhlu pohledu, jo, kdy tu bolest vlastně spíš pozorujete. Já jsem jednou zažil, mě operovali malíček, a říkala mi ta sestra, že mi dělali mi to jako na takovou tu narkózu, ne tu celou, ale vlastně prali do mě nějakou chemii.
A ona pak říkala, ve 3 hodiny ráno uvidíte, přijde to k sobě, tak nás zavolejte, ta bolest určitě nepůjde vydržet. Jo. Byla to teda šílená bolest. Jo. A oni mi teda něco píchli, ale to, co mi píchli, pak jsem se ptal, byl nějaký opiát. A já jsem najednou, jsem celkem zvyklý na svoji nějakou mysl, jo, a najednou byla úplně prostě zblblá. Opravdu pro mě teda vám musím říct, že utrpení, které mi působilo to, že jsem cítil obluzenou mysl, bylo mnohem větší, než utrpení, které mi působila bolest jako v té kosti. Jo. A já jsem potom už po druhý si neřekl o to oblbovadlo. A opravdu jsem radši snášel tu bolest. A bylo to právě velmi zajímavé to jako zkoumat, jo, že ta bolest trvá 24 hodin, i díl, než pomaličku začne jako ustupovat. A vy v tu chvíli fakt můžete pozorovat. A zajímavý pro mě na tom bylo i to, že jsem věděl, že kdykoliv si můžu říct o tu injekci. Jo, což samozřejmě v koncentráku asi tak snadno nepůjde. Ale jako stejně jsem viděl, co je v tu chvíli pro mě důležitý. Jestli snášet tu bolest, anebo si nechat oblbnout prostě mozek. A myslím si, že tam někde to, si na to člověk může sahnout. Ano. Mě zajímalo, jaký teda může mít motiv bytostní já a duše vlastně vstoupit do toho světa, kde už je obrovský systém. Jaký je motiv pro ten život? Jakože, že něco změní, nebo že to chceme jako prožít jenom jako pro svoji duši, jako pro svoji bytost, jako zkušenost, nebo jaký tam může motiv? Samozřejmě jako lidí je spousta s těmi různými motivy, ale třeba jaký příklad toho motivu? Jaký motiv může mít duše, aby vstoupila do tohoto prostoru, který už ví ta duše, že je ošéfovaný vlastně takovým, jako oslizlej, že takový oslizlej. Já bych řekl, že za A to může být určitý typ sounáležitosti, to znamená, fakt může si i říkat, že by s tím třeba zkusila něco udělat, nevím. Ale odpověď nejlepší jsem slyšel od nějaký takový jasnovidky, která na přednášce říkala něco, co mluvila, pak přišla diskuze a na poslední otázku položil pán, který řekl, já vám na vás otázku, moje žena říká, že ta otázka je blbá. Ale já vám ji musím položit. Proč náš pes, když s náma jede v autě, strká tu hlavu z toho auta, a vůbec mu nevadí ty mouchy, které mu lítají do těch očí. A ta jasnovidka říkala, nejlepší otázka, která tady dneska zazněla. A řeknu vám proč. Protože ta jízda, ten zážitek z té jízdy, to je ono. To je ono prostě. Ty mouchy, tím on se nenechává rušit. Jo? Já bych řekl, že to bude ten hlavní důvod. Nedávno mi vyprávěl klient, že měl sen o kamarádovi, který umřel, a ptal se ho, jaký to je tam po smrti. A on říká, jako není to vůbec špatný. Jo. Jsi jako kdyby si byl v hotelu, v perfektním skvělém hotelu a všechny televizní programy celého vesmíru máš dostupný. Můžeš si v tom listovat, přehrávat, přibližovat, zastavovat, jo, jako dělat si s tím úplně, co chceš. Paráda. Akorát jako do toho nemůžeš prostě vstoupit. Takže to bude asi jeden z těch hlavních důvodů, jo. Konec konců, když připustíme, že toto je výsledkem nějakého stvořitelského aktu, tak vůbec nevím, proč by tady jako božství tvořilo svět, který by si samo nechtělo užít. To by bylo hodně divný. To by o něm nesvědčilo jako, to by nesvědčilo v jeho prospěch. To by řekl jako, že se mě celou klidňuje, je jako možnost taky právě o stotožnění od toho, jakoby pocitání směrem k tomu, já právě cítím hranici, kde právě na mě už to nemůže, taky na let. Zase když chci, tak zase se vrátím v prožívání. Přesně tak. A navíc můžete právě prakticky potom zjišťovat, že ta úroveň, kterou máte, dejme tomu nějaká nejvyšší, kterou člověk disponuje, je fakt to, co ho tady nese. Vždycky je problém, když si tu úroveň necháme snížit, že jo. Ať už sami si ji snížíme, anebo prostě se necháme k tomu dotlačit. Tam vždycky začne problém. Protože člověk ví, že je to pod jeho možnostma. To jako dobře cítí a blbě se to před sebou skrývá. Ale když držíte co nejvyšší level,
tak prostě samozřejmě pak se vám může i jako docela dobře jednat, jo. Když si představíte, že nějaký jeden člověk, který se jmenoval Gandhi, sundal celý britský impérium, který v tu dobu bylo na vrcholu své moci, a jeden pučmidrát prostě to celý rozbil nenásilně, s úsměvem, naprosto v pohodě. Oni jedinou možnost, kterou měli, právě by ho museli stáhnout na svoji vlastní úroveň. No, na tu úroveň té chtivosti a té pýchy. Jenže on už byl někde jako v trochu jiných úrovních. A proto oni dopředu neměli šanci. Prostě neměli. Jo, jak říkám, jediná šance byla tady ta. Ale to se jim prostě nepodařilo. A navíc on byl v souladu s tím prostorem, ve kterém žil. Jo? A tam je to třeba nádherně vidět. A je taky krásně vidět, že i něco se udělat dá, jo? Že to není jako o tom, že by člověk si to tady musel trpně jako odsloužit a pak se nechat rozptýlit. Ty jsi ještě chtěl něco? Jo. Že není tady to, ten případ těch indigových dětí, že to je jejich, že to je to duševní já, bytostný já, když se jako spouří proti tomu otroctví. Není to ten úplně stejný případ? No jistě, indigoví děti jsou, myslím, jako jasný příklad i toho, že vlastně to, jak to tady je momentálně zařízený, už není akceptovaný. Jo, proto přicházejí. Dokonce mě teďka tvrdil jeden klient, že od roku 12 už se rodí bytosti, které nemají tak silné zapomenutí těch jednotlivých zrození. Takže ta jejich vnitřní integrita je úplně někde jinde. Jo, když si to člověk představí, jo, jakou sílu můžete načerpat z toho, když potom zahlídnete nějaké svoje zrození a uvědomíte si jejich význam a jejich smysl. Že když jste tady teďka tady, takže tady nejste náhodou, že jo. Že to je výsledkem jakéhosi procesu, jakéhosi vývoje. Tak přátelé, já myslím, že bychom měli pomaličku se jít ohřát. Tady by se měl rozdávat grog. Když já bohužel se nemůžu soustředit na to dýchání, ale podívejte, no Milan, ten je úplně v pohodě. Já šedlu, já celou dobu piju čaj, to mě. Já bych se chtěl ještě něco zeptat. Mm-hmm. Vy jste tady dost pohanil to ego, rozumím, a není ego jenom součástí jakoby toho lidského vědomí, lidského já, s tím, že jenom je na nás do jaký úrovně nebo do jaký výše ho necháme povýšit, nebo jakoby využijem, stejně tak jako oheň je dobrý sluha a špatný vládce. Já vám rozumím. Samozřejmě já musím říct, že vůči egu vždycky zaujímám krajně skeptický postoj. Vždy. Vy jste to řekl dobře. Ego rovná se motor. Přesně, přesně. Ale ono je problém, když ten motor potom už jede furt a tomu se říká egoismus. Ale to už je zase na každém znáš, kam ho pustíme, že jo? Já taky jako šlapuju v autě na plyn a taky někdy mám zmáčku brzdu, kdy dát neutrál, kdy zaparkovat. Samozřejmě. Jako já vůbec nechci tvrdit, že ega se člověk nějak snadno zbaví a ani bych to nechtěl doporučovat. Ale myslím si, že nejrozumnější přístup k egu je neumožnit mu, aby zaujímalo tu centrální pozici, do které se vždycky cpe. Ale ego je pro mě dobrý nástroj. Já nevím, jestli je to... No nástroj je to dobrý, jo, samozřejmě. Jo. Ale nevím, možná, že nakonec třeba dojdete k tomu, že v jistém smyslu je nejlepší, když ten nástroj zůstává jako něco, co tam někde je, a když se to nepoužije, tak je to úplně nejlepší, co může být. No ale jak chcete aplikovat v dnešním světě? Já neříkám, že jsem s tím stotožený, nebo že se mi líbí ten nástroj. Já jenom říkám, že to je prostě nutný nástroj. Já říkám do 30. Nutný nástroj, no. Já vám to neberu. Já, jak říkám, mně se nejvíc líbilo, co psal Jung někde ke konci svého života, taky na téma ego, když říkal, ze svého ega mám menší a menší obavy, protože jestliže mi dřív hrozilo, že se stanu svým egem, dnes pozoruji, že mé ego se stává mnou. Ale to se nestane ve chvíli, kdy to ego příliš používáte a vlastně je to jako s tou mafií. Jo?
Jako, já jsem někde viděl takový film, kde vstup do mafie probíhal takto, jo. Nebyla to přímo mafie, byla to nějaký takovýto tajný společenství, nakonec to byl chlapík, který zakládal CIA, prostě. Ale mají to všechno postavený vlastně na úplně stejným principu. Ten princip nejprve říká, nejprve tě ponížíme, jo. Položili ho tam takhle na zem a všichni se na něj vymočili. Toho rozuřilo, chtěl odejít a kámoš mu říká, počkej, já jsem se za tebe zaručil, teď už jenom poslední zkouška a už seš náš, jo, a pak už budeš jenom čerpat naší podporu. A druhá zkouška spočívala v tom, že musel jim říct na sebe něco, co nikdo nevěděl. Něco, co nebylo úplně kdo ví jaký. No jo, dobře, a pak už byl náš. A takhle se chová ego. A když se s ním chcete rozloučit, tak jako ten správný mafián řekne, tak samozřejmě, jestli chceš, aby zítra ve všech novinách na první stránce vyšel ten příběh, který jsi nám vyprávěl, naschledanou, máš volnou cestu. Jo? A to je samozřejmě, tenhle ten svět je, jak říkám, my ho považujeme za normální, ale není normální. Je to nenormální, chorobný svět. Když půjdeme v tomhle ještě dál, tak musíme připustit, že už tím, že jsme začali žít jako zemědělci, jsme překročili hranici, kterou miliony let před náma lidi nepřekročili. Protože ctili tu zemi a brali si to, co jim sama dala. A bylo to v pohodě. A pak přijde ego a řekne, takhle by se to dalo zasadit. Potom teda oni budou mít hlad a my budeme mít zásoby. To je skvělý. Takže jako my přežijeme líp, z nich půlka umře, ale budou zdraví. A nám se narodí spousta dětí, jo? A nakonec vlastně zjistíme, no, budeme muset udělat ještě nějaký pole a ještě nějaký a ještě nějaký. Protože furt je nás trochu víc, než kolik jsme schopni vyprodukovat. A takhle to před sebou začneme tlačit a v podstatě opustíme přirozený zákon celku a jednotlivce a začneme si přizpůsobovat sobě tu planetu. A to všechno se děje na základě egoismu. Jo, to všechno se děje na základě egoismu. Kdybychom nepodléhali egoismu, tak to prostě dělat nebudeme. Khalil Gibran říká větu, kterou lidi nesnášejí, ale je přesná. O vašem strachu vypovídají vaše domy. Podívejte se na města, podívejte se na neuvěřitelné miliardy tun nějakých prostě skla, betonu, všeho, co se tady odehrává. To všechno se děje jako v podstatě jako takhle. Jo. A já jenom říkám, že si myslím, že toto skoro nemá cenu se tím jako zabývat. Protože když budete chtít zastavit rozjetej setrvačník, tak vám to maximálně zdemoluje vaší figuru prostě. Ale můžete se s tím přestat identifikovat a můžete v klidu si vstoupit do svého vlastního prostoru. A to můžete. I kdybyste to udělal sám na celém světě, tak v podstatě jako vám v tom nemůže nikdo ani nic zabránit. A když třeba zjistíte, že bojem se systémem ho živíte, nenávistí k systému ho živíte, útěkem před systémem ho živíte, jakoukoliv identifikací se systémem ho živíte, tak třeba dojdete k tomu, že přestat ho živit je podobný jako přestat živit to ego. A nakonec třeba se rozptýlí to ego. A přestane úplně rušit, no. Já nevím. Ale jinak souhlasím s tím, co říkáte. Jo, jakoby i tělo svým způsobem by mohlo být vnímaný jako ego. Jo, je to nějaký typ rozhodnutí, je to nějaký typ vlastně aktu vůle. Proč ne? Já jsem někde v nějaký určitý meditaci dospěl k tomu, že v podstatě člověk pro stvořitelskou sílu je to samý, co ego pro člověka. Jo? Je to, jak říkáte, nástroj. Jo? Ale jak ho používat, jak s ním pracovat, to... Nevím teda, jestli zrovna tady na té planetě se nám to tak úplně daří, jako bych řekl. Tak jako... Působí to zvláštně. Já bych ukončil, abych ten večer ukončil vtipem, který už jsem někde vyprávěl, ale zdá se mi, že tady je tak hezky jako na místě, je vlastně od Renčína a je teda z kopce jménem Říp.
taky jsou tam na kopci takhle ty bohové a zhlížejí na ten svět a vedle nich stojí takový jako trošku nasupený týpkové v takových šerpách, jako slovanských. A Bůh, co má takový ten trůhelník nad tou hlavou, říká: Češi, velice zajímavý národ, velice zajímavý kmen. Škoda, že tu nebyli, když jsme tvořili svět. Mohli dobře poradit. Tak jo, přátelé, mějte se moc dobře. Naschledanou.